Tak já vás tady všechny vítám. Jsem rád, že jste si udělali čas při pracovním čtvrtečním odpoledni a že jste dali přednost téhleté poradě spojené s večírkem. Celá tato akce je dělaná hlavně pro vás jako poděkování za celou dobu spolupráce, co spolu děláme, a samozřejmě hlavně za ty vyčerpávající poslední 3 měsíce. Protože ty čísla, které jsme psali, tak to už není o tom, co dělám já, ale co děláte vy všichni. Tohle už jeden člověk nedokáže ovlivnit, to je prostě ve vás. A jak jsem psal do té pozvánky, tak jsem přesvědčený o tom, že mám ten nejlepší tým, který si člověk může přát. Chci fakt moc poděkovat za tu práci, kterou odvádíte, protože je totálně nadstandardní. Já neznám nikoho na trhu, kdo by to dělal tak kvalitně a tak dobře si vydělával tu prací jako jste vy. Celý program je v podstatě připravený k tomu, aby se do konce srpna doladily poslední detaily a v podstatě se mohl publikovat v té tištěné formě už nezpochybnitelné. Popřeju vám, ať se vám ten dnešní večer hodně líbí. Ať ho pořádně spolu oslavíme a určitě se na baru potkáme.